mám ji na stole, důležité je si ji připravit do nějaké příhodné polohy, kde ji člověk může zafixovat. Pak si ji chytí za tou hlavičkou. Dobrý mi máš. Takže v látku vymáchám vždycky bílku, aby to líp klouzalo dovnitř. Beru si větší pinzetku, jenom abych ji otevřel tu tlamičku. Takže tam bude vidět trošku. No, tu tlamu je opravdu malinká, takže tohleto látko je na ní docela velký. A nabudíme ji, aby se trošku zakousla. Tady vidí, že krásně kouše a spolupracuje. Tady je pak další věc, že nechce pustit do toho krku. Jo, což se teď děje. Nesmíte nikdy tlačit. Musíte čekat, až vás tam pustí. Jakmile vás tam pustí, tak už máte vyhráno. U většiny hadů se nedá zatlačit. Musíte ji malinko takovýmhle pohybem rozmasírovat, aby vás pustila dál do toho krku. Jestli tam vidět můj pahilní prst, tak si možná většina z vás myslí, že to je odhada, není to odhada. Je to zřezání palet cirkulárkou. Pak si vyměním pinzetku, protože když to potřeba zase mnou dát do krku, aby se nestalo, že ji protrhnu jícen nebo něco, tlačím vždycky jemně. A jakmile už to tam takhle jde a vidíte, že zvedá ty zoubky, tak máte napůl vyhráno. Jo, a teď už jdeme přes ten krk. A už jenom tlačím dál do jícnu. Krásně to tam jde, když to vypadá brutálně, tak tu chvíli mě pustila dál do krku, když se jí to nelíbí. Důležité je si furt hlídat, kde máš prsty. A abys to netlačil násilím. A pomalu zakončuješ to krmení tím, že to tam rveš. Jemným způsobem. Pokud si můžeš takhle přizvednout, aby bylo vidět, jakým způsobem to tam zasunuješ. Zase trošku protestuje. Pozor na ty zoubky, to je základ. Udělej trimoučku kor, protože mají ty zoubky dlouhý. A jdeme co nejdál do toho krku, fakt jemně, nesmíme zadrhnout. Zatlačíme. Teď pomalu tu pinzetku vyndáváš. Těch stomáčků je krásný, že je pustíš a oni si ti nachytnou hned na ten háček. A necháš to dopolknout.